Yes. Já ještě budu počát. Promiň, kámo. Já jsem chtěl do vlogu, kámo. Můžu? Nevíte. Každý den. Oxy Labu, teda Daví Labubu, která bude kámo s takovým. A Leova Labuba musí být o hlavu vyšší než ostatní. Tak to byl kámo, ten kámo byl. Smoking tight go. Have a couple of shrimp, let's go. This on it on my toes. Baby, can you get low? Sipping around my twin. Now I'm in up a little swing. Let's do it the excess, stay to bean. Get it all day, do it brawling. Yeah, you make extra slim. Yeah, we make extra trim. Čuka má, abyska má denim tě. A jo. Tak to je drip, bro. Ty píčo. To jsou denim tě, kámo. Even time, 'cause they are barely me. Just wanna know where my space coming from. They don't wanna know I'm fresh from radio. Yeah, she wanna ride, bitch, yeah. She wanna die, bitch, yeah. Your swing sky, bitch, yeah. Your swing sky, bitch, yeah. Pošlem plesek a fake, I'm on doubling a bez se pay. Popali metu like bitch. Kámo, tady se budeme srát vole třeba po hodiny, kámo, všechno poslouchat, ale víte, to se zabiju. My jsme přijeli jenom udělat bottle flip, my dáme a odjedeme do píči. Kamočům, jedno stupko máme tam, kde si ukazoval, druhý stupko máme v obýváku, třetí stupko. Ne, ten pokoj můžu. Kratom. Tak to je to, kámo, mňam. Ty granáta, kámo, já tě hodím z toho, vole. Dej mi, Hej kámo, víte, jak byly takový to doba lidová, kámo, tak tam byly takový ty dvě ty, za to jsou stavě dva, kámo. Jak se jmenuje? Sejousí. Sejousí. neděj se mě blázně. Máte to? Jdeme navíc, trošku jsem dělal na auto. Mečlený, KitKat a karamel. A teď ty číslo takový ten malý. Říká se, co říká se, prosím. Prosím? Tak dva, prosím. Jdem mu kouká na kolo.